Jak plynul čas, morvenino srdce se stále víc zatmívalo strachem o syna Túrina, dědice Dor a Ladrosu. Neviděla totiž pro něho žádnou lepší budoucnost, než že se zanedlouho stane otrokem východňanů. Vzpomněla tedy na rozmluvu s Húrinem a její mysl se opět obrátila k Doriatu. Nakonec se rozhodla, že tam Túrina tajně pošle, bude-li to možné, a poprosí krále Tingola, aby se ho ujal. Zatímco přemítala, jak to provést, v mysli jasně uslyšela Húrinu v hlas, který říkal Di rychle, nečekej na mne. Blížila se však její těžká hodinka a cesta byla náročná a nebezpečná. Čím víc jich půjde, tím menší bude naděje uniknout. A srdce ji stále šálilo nepřiznanou nadějí. V hloubi duše cítila, že Húrin není mrtev. A za bezesných nocí naslouchala zda se neozvou jeho kroky, nebo se budila s domněním, že na nádvoří zaslechla ržání jeho koně a rocha. Kromě toho byla sice ochotna nechat syna vychovat u dvora někoho jiného, jak bylo tou dobou zvykem, ale stále ještě se nechtěla pokořit a žít jako almužnice ani u krále. Proto oslyšela hůrinu hlas či vzpomínku na něj, a první nit Túrinova osudu byla utkána. Než Morven dospěla k tomuto rozhodnutí. Podzim roku nářků se nachýlil a ona nyní spěchala. Na cestování zbýval již jen krátký čas. Děsila se však, že ji Túrina vezmou, bude čekat přes zimu. Východňané obcházeli kolem plotů a špehovali dům. Proto Túrinovi náhle oznámila: Tvůj otec nepřichází, musíš tedy jít a brzy. Tak si to přál. Jít? Kam půjdeme? Za hory? Ano, za hory na jich. Na jich tam snad leží nějaká naděje. Neřekla jsem však půjdeme, můj synu. Ty musíš jít, ale já musím zůstat. Nemohu jít sám, namítl Túrin. Neopustím tě, proč bychom nešli spolu? já jít nemohu. Sám ale nepůjdeš. Pošlu s tebou Getrona a snad i Gritnera. Labadala nepošleš? Ne, protože Sador je chromý a ta cesta bude těžká. A protože jsi můj syn a časy jsou kruté, nebudu ti nic zakrývat. Můžeš na té cestě zahynout. Rok se sklání. Zůstaneš-li však, přijdeš k horšímu konci. Staneš se nevolníkem. Chceš-li být mužem, až dospěješ mužného věku, statečně uděláš, co ti přikazuji. Ale vždyť tě tu nechám jen se Sadorem, se slepým Ragnirem a se stařenami, namítl Túrin. Neříkal otec, že jsem Hadorovým dědicem? Dědic by měl zůstat v hadorově domě a bránit jej. Teď je mi líto, že už nemám svůj nůž. Dědic by měl zůstat, ale nemůže, odvětila Morven. Jednoho dne se možná vrátí. Vschop se. Bude-li hůř, půjdu za tebou, pokud budu moci. Jak mě ale najdeš ztraceného v pustině? naříkal Túrin. Odvaha ho náhle opustila a neskrývaně se rozplakal. Jestli budeš k němu dřív tě najdou jiní, napomenula ho matka. Já přece vím, kam jdeš. A pokud tam dojdeš a zůstaneš tam, najdu tě tam, budu-li moci. Posílám tě totiž ke králi Tingolovi do Doriatu. Nechceš být raději královým hostem než nevolníkem? Nevím, odpověděl Túrin. Nevím, co je to nevolník. Posílám tě pryč, aby se to nemusel dozvědět. Pak si postavila Túrina před sebe a podívala se mu do očí, jako by z nich chtěla vyčíst nějakou hádanku. Je to těžké, můj synu Turine, vzdychla nakonec. Není to těžké jen pro tebe. Tíží mě, že mám ve zlé době posoudit, co bude nejlepší. Dělám však to, co považuji za správné. Proč bych se jinak loučila s tím nejdražším, co mi zůstalo? Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.